Čarus, chlapci, ako se to žijete? Takže, mistře, já tě tady vítám u tohohle nového videa. Ale ještě předtím, než začneme, pokud jsi tady nový, tak tě poprosím, aby se skouknul dolů do popisku videa. Jsou tam všechny zajímavé informace pro nově příchozí na tomhle našem kanále nebo na tomhle videu. Jsou tam vypíchnuté všechny zajímavé informace o naší farmě nebo o mně jako o osobě, na který se lidi často ptají. Takže ušetříš tím, pokud se chceš na takovouhle otázku zeptat nebo chtěl by se na něco zeptat, tak se nejprve tam koukni a určitě se tam dozvíš nějaký informace ohledně naší farmy a tak dále a tak dále. To by bylo takový to okecávání a jdeme na to. Zkusil jsem trošičku, nevím, jestli to bude třeba dobrý nebo nebude, protože u určitých strojů, třeba u kombajnu, jsem zjistil, že když se jako koukám zprava doleva a hodně sleduju třeba lištu, tak to není moc pěkný, jak to tam vypadá na těch záběrech. Tak jsem říkal, je hele, tohle taky nevypadá moc jako dobře, furt se na to nedá koukat a tak dále. Tak jsem si říkal, že zkusím posunout tu orbu zase trošku dál a uvidím, jak to bude fungovat. Koupil jsem si od Vopra takovej držák trošku jiný, takový držák na tělo a nevím, jak teda s tím budete plně spokojení, třeba tady toho určitě moc vidět nebude, takže tady zrovna v tomhle tom, když je budu jezdit v traktore, tak tam se to budu snažit třeba kombinovat, protože zase tohle je trošku jiný úhel pohledu, zase je dobrý, když zase vidíte třeba víc těch úhlů, nebo až budu, nevím, dělat něco trošku jiného, vždycky je lepší to mít na těle, protože když to máte na hlavě, tak furt vám to tam bimbá a tak dále. A není to tak stabilní, jako když to budu mít jako na tom hrudníku. Přijde mi, že to je trošičku stabilnější a mohlo by to zase osvěžit ty vlogy. Neříkám, že zrovna toho budu to tak nějak jako se snažit střídat, aby to bylo řekněme takový oživenější, nebudou to vyloženě záběry z tohohle toho úhlu. Ale zase třeba, když budeme něco vysvětlovat, nebo tak, nebo budeme něco dělat rukama, tak zase mě pěkně uvidíte na ruce, když třeba budeme něco opravovat, tak všechno to je lepší na to vidět, není to tak jako z dálky, je to jako zblízka. Když budeme třeba něco nastavovat, nebo takhle, nebo si budeme ukazovat nějaký stroj k čemu a jak, tak si myslím, že by to zase mohlo být dobrý. Kor třeba hlavně u toho kombajnu, kde to nemáte na hlavě jak blbec a nemusíte fůl koukat. Mě z těch záběrů, když to pak taky renderuju, tak když na to koukám třeba 2 hodiny, tak si říkám, kurňa, fixi, už mě z toho je blbě. A tak třeba to nějak oživí. Každopádně to by bylo jenom takhle jako zprvu, proč vlastně tady je zrovna tenhle ten záběr, takový, řekl bych, ne úplně, že z toho jde dobře něco vidět. No a my se přesuneme na starý, dobrý záběr, pěkně z pohledu. No a my jedem, máme tady tradičně už ten záběr, jsme tady stejně, tak dneska opět ořu, teď budu orat poměrně dlouho, nebo respektive mám toho dost, ale uvidíme, jak nám dovolí počasí hodně orat. Tady atomový tom přede mnou ještě rozmetá nějaký trocha hnůj, když tak je tady navožený digestát, jde to strašně špatně. Byla tady kukuřice, je to dost těžký a ten traktor to nějak nemůže utáhnout, určitě nejedu na plný záběr. Zrovna v téhle situaci je to takový, je tady těžká půda relativně, no ne, že by tady byla vyloženě těžká půda, ale je to hodně tvrdý, je to uježděný cisternou. No ne, to má naloží, no.
Můžeš, Tome. On radši počkal. Teď to vysune pěkně nahoru. Rozmetá se tak. Zapne to. Teď si aspoň na to můžeme vidět. A spojeneme pomalejc. Teď dá žilotinu nahoru. No nem, trvá to jak bábě sraní. Pustí pás za chvilinku. Tak a už se rozmetá. Oni rozmetli tamhle na 3 hektary, nebo kolik to je hektarů. A teď to akorát dorozmetají tady na ty kousky, nebo jako to, co jim tam zbylo, říkali, tam má asi ještě 5 nebo okolo 5 rozmetadel. A zrovna hořu na poli, který má výměru 19 hektarů. Jak říkám, je to tady tak jako do truh, nebo tak, takový do banánu, řekl bych. Jako jakýsi jako zajímavý tvar. Už vořu od včera, včera jsem začal, nevím bohužel kolik jsem udělal, možná jsem udělal tak třetinu, fakt já jsem to nepočítal nějako, sice tady jako počítadlo mám, ale u toho pluhu to nejde úplně dobře počítat, protože a poněvadž si furt jako šteluju nějak ten záběr toho pluhu, tak je to hydraulický, že jo, tak když vidím, že to třeba nemůžu utáhnout, tak si dám menší a jedu třeba celých pár jetí na to menší, to mě jako pořádně ho mastí, přijede k tomu pěkně hnojíčku, tam mu to uklouzne, bude to parádička. No, takže kluci tady co rozmetají, ještě by měli dneska rozmetat. Ještě mají rozmetání na dnešek a zejtřek a já mám, řekl bych, chvorbu tak na minimálně 4-5 dní. Jenomže už jsem koukal, že v pondělí se má pak nějak kazit počasí, tak uvidíme, co všechno se bude dát stihnout. Předpokládám, že některé políčka si nestihnu, nechám si vlastně to nejdůležitější, se pokusím udělat, pokud to půjde. Teď už mě zbývají akorát ty, řekl bych, dvě ne úplně pěkný pole, tam si budu muset vzít menší pluh, protože jsou tak malý pole a jsou to takový patvary, že tam bych extrémně dlouho dělal souvratě a tak dále. A nevyplatilo by se tahat velké. Jsou to malý výměry. Tady třeba ten velký pluh je parádní. Chtěl jsem si do toho vzít větší traktor, bohužel ještě není opravený. Ale co se dá dělat? Tam se musí spravit ramena a až než budou spravený, tak to chvilku potrvá. Možná, že budou spraveny někdy na jaře. Tak uvidíme, co všechno se ještě vydaří, nevydaří. Dneska už jsem, nevím, kolik jsem to udělal, moc ne. Myslím, že jsem udělal tak možná 2 hektary, no. A tady jezdím zhruba, no. 2,5 hodinky možná, 2 hodinky, ale já jsem pak dělal takový vejmet, tam jsem to přál vyvorat, ani nějak bolí ruka včera z kladiva. Tak tady si zpomalím, protože já tady potřebuju malinka to zmenšit záběr. A tady. Jo, kluci mi to tady nahnojili, tady to je teda nahusto pěkně, já jsem říkal, dejte to tam, ještě hnoj nepřišel zrovna na tohle pole. Tady už přišel hnoj asi před 3 rokama, takže nebylo úplně zapotřebí, aby tady přišlo nějaký velký množství hnoje, on by to ani nedalo. Jsme tam měli asi 20 rozmetadel, tam máme a to bylo jen takový, se to potřebovalo vyvíct. Se to vyvezlo. Tady je navožený docela dost digestátu. Ten digestát je
pěkný svinstvo, on se strašně jako rád maže a pak to prostě, no však to vidíte sami, nejde to relativně moc dobře, když jsem oral to zelený hnojení, tam jsem oral přes 30 cm do hloubky a nebo okolo těch 30 cm a relativně dobře to jako šlo. Jezdil jsem v tom dobře, nehrabalo se to. Jsem nějaký servanej. Nehrabalo se to, dalo se jet pěkně, kolem těch 8,5, v pohodě, hezky se to drobilo relativně. Občas byl jako mokřejší voka, dobrý, no tak tam to šlo hůř, no ale tady jako, když jsem začínal, tak jsem si myslel, že to neutáhnu, jako říkám, ty vole, tady končím, jako tady odpřáhnu to a asi já nevím, budu muset vzít jiný traktor, kdyby byl volný. Tak nakonec jsem to vyhloubil, dal jsem tady někde 25 cm, jsem koukal tamhle kolega voře, ten teda už má úplně jiný skill, takže tam ten teda voře krásně a ten voře 20. A říkám, tak 20, nevím, jestli není málo. Jakoby si to nechce trošku víc tady u nás, když ještě tam dávám taky, on tam má kyrgyzstán, ale nemá tam hnůj. A ten hnůj teda Tomek začal dávat až teď. No, vždycky je dobrý něco do té půdy dát, něco málo na tu zimu, aby tam bylo volno toho teda jako. Ten digestát tam teď moc neudělá, ale bude tam. Nějakou chvilku tady bude a něco tady se s ním provede. Je to jako, jsem se nechal unést drobek. Jsi dneska nějaký úplně urvanej. Nechce nějaký, nevím, já jsem včera tady jezdil asi do 11, protože jsem to chtěl, prostě jsem to chtěl nahonit, chtěl jsem toho udělat co možná nejvíc, tak jsem říkal, budu jezdit dlouho, abych to prostě stihnul. Žmarja, tady furt jako mluví do té vysílačky. Klimatita, nevím, nemám zájem, děkuji. To je neskutečný. Tady si to budu muset asi trošku vyvorat, jak to tak vidím. Protože tady mám takový lehonkej oblouček. Ono, jak tam jsou ty posraný stromy tamhle, jak se nemohu úplně dobře. A nejlépe by se to voralo od téhle strany, já to vždycky seju taky od té pravé strany. A to pak vyjde jenom takový malinkatej klín tady. Ale nebyla jiná možnost. Teďkon tady po sobě byla 2 roky kukuřice, předtím byla řepka a předtím bylo skloubilná směska. V obilí tady se teď nebudeme. Budeme tady aktuálně na jaře, teď se to zvoře pěkně, snad doufejme. A na jaře tady má přijít zase opět skloubilná směska. Nebo se ještě uvidí. Ale opravdu už tady moc nechci dávat znova kukuřici, ne, že by tady nebyla pěkná, to ne, ale tak už kvůli nějakému tomu střídání těch plodin by to bylo lepší, aby se ta půda malinka to, že tady je igelit, muset pak vyndat. No, to bude dobrý, až půjdu zpátky, tak tam u něj zastavím. Vyhmátnu ho, říkám, pane igelit, tady nemůžete bejt. Tady to je zrovna pěkný políčko, je pěkně přístupný, pěkně u cesty. Jo, tady se zrovna voře pěkně. Jenomže kdyby to nebylo tady takový tvrdo, nevím jak je to možný, ale po té kukuřici je extrémně velký tvrdo. Tak ono, ani se nedivím svým způsobem, protože když se to sklízelo, tak bylo poměrně mokro. Ta půda se jako docela dobře utápne, když je mokrá. Pak vlastně ty odvozy, že jo, ta řezačka, to všechno něco váží.
A jak nejezdíme jednou cestou furt, protože bysme, to by jsem to ani pak neural, to by tam bylo rigol jak blázen, tady to trošku stišíme. Tak jsme tak nějak průběžně jezdili a pak se tady kolega jestli navážel digesta, tak si vemte, že to je nějaký cisterén tady. To taky něco se utápne, no. Ten digestát je mazlavej, to všechno jedno s druhým, kde je tvrdo, protože kdyby nebylo tvrdo, tak by se to lepší rozsejpalo. Samozřejmě i traktor byl daleko lepší s tím. Teď musíme jet v rámci možnosti nějakou opatrnko, aby to všechno šlo. Aby se traktor netrápil, aby pluh pěkně voral, aby jsme udrželi nějakou rychlost kolem těch 7 km za hodinku. Nejedu zbytečně rychleji, co ono se to pak, čím rychleji pak jedu, tím je to snad někdy horší, protože se to jenom stojí a hrabe, no. No jo, na podzim se celá vesnice a pole a louky změní do černa, protože všichni vyvážejí digestát, vyvážejí sousedi, vyvážíme my, všude louky, všechno to se musí vyvíst ty jímky, no. U nás je teda furt ještě relativně dost velký mokro. Já vím, že třeba když jsem se takhle bavil s klukama, kteří jsou od Jičína, od Hradce Králové a nevím, ještě odkaď, ještě dál, až někde k Praze a tak dále, tak tam máte hodně docela sucho, no. U nás teda fakt jako, teď teda tady asi týden nebo 10 dní nepršelo, což jsem samozřejmě uvítal, protože mám čas na to dodělat veškerý ty práce nejdůležitější, co potřebuju udělat. Ty, on už to má tamhle snad dovoraný, on už to asi dovorá. Asi jo. To jsem si myslel, že to ještě nemá na druhé straně. Asi má, asi už to zvolám. Občas, když takhle je čas na to, nebo když se nám nechce úplně orat, není čas a nejsou dobrý podmínky pro to, pro orbu, tak většinou to strniště takhle jenom spodmítneme, ale tím, že samozřejmě nejlepší, co si myslím, je na to zapravení kukuřice, že se takhle zavoře a hlavně kvůli těm jarním pak plodinám, to je i docela dobrý, že oni jsou pak to jednou člověk přejede přípravou a má to jako zahrádku, musí to teda zase srovnat, takže většinou je to tak na tu přípravu tak na dvakrát, ale ono, když je to po zimě rozpadlý úplně, tak někdy stačí jednou. Pak je to krásný. Tady už je i menší kopeček, pak začne. Takže už si myslím, že teď už to poje dobře, jenom hlídat, aby na obou stranách jsem měl tak stejně, protože tady vidím třeba, že tady už mám to, že by to chtělo tady trošičku vyvorat, udělat třeba takových 5-6 jetí samotných, tam to zvedat a no. Nějak to vymyslím ještě. Já si myslím, že pro dnešní video by to asi mohlo stačit. Třeba ještě něco vymyslím a dáme tady ještě nějaký další záběrek. Uvidíme. Tak se zatím mějte.